Locked. Ball. Nebona misses. One club shish, other one. Hraju Dora mi basic. Ne, Dora bae. Držu. To nerozumíš. Držu bu, kde? Co to je ještě, jak si držu bu? Fejkoval kolika. Končí tě kory. GG. Dejte mi odběr, jsem prostě Tomáš a jsem začínající youtuber. Pšš, já chci být hlavně. Ej, ty vole, ty jsi mi to zkazil Tomáš, já jsem musel říct, sparodovat toho, Palakora. A jak si ho chtěl spalakorovat? No, jak měl tu reakci na bumbátu, úplně, jo, já se dám, mám, jak se jmenuje. Ej, jdeme do PMka, prosím, prosím. Já mám jenom asi pár minut, co tady budu. Ty vole. Já nevím, ale já mám zítra školu. Jak to? Takže ty nemáš prášky?